Jsme v podhůří Jizerských hor, kousek od Jablonce, městečku Smržovka, a já zde mám pozemek na prodej, určený pro výstavbu rekreačního objektu. A jeho obrovskou výhodou je to, že uděláte takhle a jste na sjezdovce. Tamhle je rozhledna Špičák, kde jsou další sjezdovky. A za 15 minut odsud jste na stopě Jizerské 50. Tato cesta patří taky k pozemku a vy máte dvě možnosti. Buď zažádáte o změnu využití, anebo zde budete vybírat mýtný. Smržovka má dobrou občanskou vybavenost, ale pokud byste si chtěli třeba zaplavat, tak 10 minut odsud je Jablonec. Já jsem Honza Chundela a budu se na vás těšit.